Hej, to, co mám na prstu, je Touch Gear, který můžeš získat i ty. Jedná se o návleky na prsty proti pocení, které vám pomohou vyhrát stresující situaci. Drž hubu, Jaro, teď tu mám řeč já. Návleky si můžete objednat na této stránce za výhodnou cenu, odkaz v popisku videa. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a dneska to bude komentovaný replay. Bude to komentovaný replay s desítkovým petnem, což je tank, který se tady na kanále neobjevil strašnou spoustu let. Upřímně nepamatuju se, jestli vůbec jsem někdy dělal prostě nějaký replay nebo cokoliv s petnem. Je to proto, že petn je v této metě pravděpodobně nejhorší desítkový metko, aspoň z mýho pohledu. Protože ve hře máte jiný desítkový metka, který dělají všechno, co dělá Petn, akorát to dělají líp. Začneme M60, což je v podstatě přeskinovaný Petn, která má lepší depresi, celkově lepší dělo, lepší armor. Pak máme prostě STBáka, který je overall výrazně lepší než právě Petn. Je menší, lepší armor, lepší pohyblivost a to. Pademka, prostě Petn nemá v této metě moc smysl. Dřív to byl hrozně fajn tank, já jsem ten tank měl hodně rád. V podstatě ten tank pro mě dřív definoval jako to, o čem je nějakým způsobem střední tank. To znamená dobrá pohyblivost, nebo taková slušná. Nebo takhle, protože von Petn má jako nemá žádnou extra dobrou vlastnost. On má od všeho trochu, ale nemá prostě nic fakt dobrýho. Máte ne moc dobrý armor, ne moc dobrý dělo, ne moc dobrou pohyblivost. A to jsou ty tři věci, které prostě jsou docela problém, no. Dřív Petn hodně vydělával to na tom, že měl dohled, což v této metě, kdy jsou vikersové a desítkový lighti, tak taky není úplně nějak moc už relevantní. Takže já Petna fakt nehraju, vůbec ho nehraju. Tohle to byla bitva, narozeninová bitva. Takže proto jsem ho vytáhl a věřte tomu nebo ne, povedla se velmi, velmi pěkná bitva, která bohužel mě ale nezměnila můj názor na tenhle ten tank, že je úplně zbytečno hrát. V návaznosti na tuhletu bitvu s Petnem, tak jsem si řekl, tak já jsem po týhle si dával, myslím, ještě třeba jednu nebo dvě bitvy s tím Petnem a prostě ne. Pak jsem vytáhl M60, která je, nebo rozdíly mezi M60 a M48, což jsou dva prostě největší counterparty na těch desítkových metkách. Takže M60 má 10 stupňů deprese, tohle má 9 a ten jeden stupeň může prostě občas hrát roli. To, že má M60 lepší armor a celkově lepší dělo, M60 má opravdu strašně dobrý gun handling a PDBčko má strašně dobrý armor. Ale ta věž toho Petna je úplný papír, ale že úplný papír. Když se to pozastavíme a koukneme, tak pokud máte řekněme 250-260 mm pene, tak bez problému takhle kolem mantletu, kopulka, pokud máte třeba lepší pene na APčka nebo goldový CRka na mantlet, bohužel ten Petn s tím vůbec nic neudělá. Vršek dokáže trolit tadyhle ta zaoblená část, ale máte obrovitánskou, ale hrozně obrovitánskou vanu, takže prostě jako M60 má ten přední plát aspoň naúhlovaný, že se dá úhlovat podobně jako u TVPčka, když zajíždíte třeba spoza nějakého kopce, tak ještě zvětšujete úhel, takže se na to dají bejtit rány a M60 má taky silnější věž a právě lepší depresi, takže to, což jako je ještě o to lepší, takže zatím jsme teda nepřišli na nic, co má Petn lepší než jako jakýkoliv jiný desítkový metko stylem právě STBák, stylem M60, v podstatě i Pademka, i když Pademka se hraje zas trošku jinak a u Pademky se hraje na jiný vlastnosti. Každopádně ten Petn chcete využívat určitě tu depresi, takže nějakým způsobem hrát Haldown, jako já hraju teďka tady. Nemáte moc DPM, máte 6,6 reload, což není vůbec
moc a myslím si, že to má společně se s 30Bčkem nejhorší metko z desítkových, nejhorší DPMko z desítkových medek, nepočítám zásobníky. Určitě mě nějakej super znalec statistik opraví v komentářích, ale DPMko toho Petna fakt není rozhodně žádná sláva. To dílo vidíte, že funguje, ale za mě má Petn opravdu zbytečně velkou disperzi za pohybu věže. M60 se to dělo rozměřuje mnohem míň. Je to fakt poznat, Petnem se docela blbě snapshotuje. Ta přesnost taky není nějak úplně 10 z 10. Takže fakt to dělo jako ničím nějak neoslní. Pohyblivost, ten tank má myslím, a teď zase nechci kecat, já jak to nehraju, tak už tyhle ty hodnoty, co jsem si dřív pamatoval, si úplně nepamatuju. Má 48 maximálku, což je, jo, má 48 nebo něco takového. Což je fakt málo, desítkový metko, který reálně předjedou rychlejší desítkový heaviny, je prostě špatně. Hodně vám to komplikuje takový situace, kdy vy třeba flanknete enemáky, enemáci se na vás začnou otáčet. Vy prostě nestíháte ujet. Fakt se mi to mockrát takhle stalo, jsem zvyklý hrát hodně rychlý tanky, lighty, a vůbec mi nedošlo, že Petn nejede ani 50 a kolikrát jsem na to takhle umřel, že jsem prostě nestihl odjet, protože ten tank je prostě hrozně pomalý. No, vidíte, že já tady využívám teda těch svých strašně rychlých 48 za hodinu, abych tady drandil a rotoval po heladě. Předtím jsem jim teda zrotoval na base, dal si tam nějakých 2600 damage. A teďka jsem to zase stáhl na ten jiný flank, protože tam, jak jsem byl, tak jsem se bál, že si pro mě prostě ti animáci dojedou. No a tak jsem změnil pozici, což je to je nejlepší, co můžete udělat, když máte takhle otevřenou mapu s metkem. Prostě různě po té mapě lítat, využívat toho, že máte jakouž takovou pohyblivost, napadat enemáky do boku, což se mi tady povedlo. Zabil jsem Staru, docela smolný bounce do toho VKBčka, bohužel teďka jako už to zase takový problém nebude. On je bouncenul, můžeme se podívat, kam je bouncenul. Podle mě to bude nějak někam mantlet, nebo něco takovýho. Nevidím odraz. Vidíte odraz? Jestli vidíte odraz, napište do komentářů. Nevidím odraz. To je jedno. Bouncenul mě na věž. Já jsem se ho dopl. Takže druhý kill. No a jelikož jsem teďka právě zrotoval a tím pádem jsem opět najel enemákům svým způsobem dozad, tak tu mám opět další farmu zadarmo, takže rána do KPFka, rána do šedé dvojky, která je už teďka na one shot. No a aktuální situace je 3v3, myslím, že oni mají mauze na prostě skoro full HVčkách, má 2300 a KPFko, který je teďka na strašku štěstí na dvě rány, ale spíš na tři. My máme Wafli, která teďka umře, a Estovku, která je ještě trošku při HPčkách, takže ty Estovky se určitě bude, nebo tu Estovku se určitě pokusím využít jako meat shield. Tady jsem čekal na ránu do té šedé dvojky, kterou jsem stejně pak posral, takže to nebylo úplně 10 z 10. A já si teď řekl, OK, ta Estovka tam zaměstná to KPFko s tím metkem a já si dojedu pro toho mauze. Že Estovka mi tady pomáhá skillem a já jsem tady mířil na pás tomu mauzovi, což je místo, který můžete i standardní municí nejenže dát damage, ale i ho prostě tracknout s damagem, což je cool. No a tady bohužel myšička nám začala bouncovat a já jsem tady hítama nebyl schopnej toho mouse probít. Takže jako jo, ten mouse proti desítkovým metkům a celkově jakýmkoliv metkům, který obecně nemají moc pen, jako má armor. No ale teďka se mi už povedl si ho dostat do takový pozice, že on se na mě nestíhá točit. Zase bounce, a to byl v podstatě pravý úhel té věže. Takže to bylo takový trošku unlucky. No každopádně, tady teďka jako outplaying mouse, nic nějak úplně hrozně těžkýho, ale teďka, v tuhletu chvíli už jsem od toho myšáka na ránu, takže si musím dát pozor, abych se o něj nezramoval, nebo aby se na mě z ničeho nic třeba neotočil.
ale on místo toho kouká na tu estovku, která nestihne vystřelit. Já mu teda dávám ještě ránu, bohužel teda low roll. A bohužel ta estovečka mi ho vyžírá. Damage counter je 6984 damage, kdyby tam bylo těch 12 damage, tak by to bylo 6996. A takže mi to uteklo takový kusíček, ale pěkná 7000 s petnem. Já jsem aspoň takhle tohleto videjko, nebo tady tu bitvu použil částečně jako podkres, abych si s váma mohl pokecat o tom tanku, protože se mě třeba ptáte na petna, nebo mi píšete, že tyjo, už budu mít petna desítkovýho, já se těším. A já vám vždycky na těch streamech říkám, ty já hrozně chápu, že se těšíš, ale nemáš se jako moc na se těšit. No. Byl to MK, byl to válečník, ne, high caliber a byly to ty narusky, takže velmi pěkný XP, skoro 1700 base. Efektivita nějakých 6 ran tam neproměnilo, ale to byly, na konci to byly snad 4 rány do toho mauze, který jsem neprobil, takže tam se to pak nastřádal. Tolko zárobek s narozeninama, bohužel jsem neměl za play fialovej na frýčka, jinak by to bylo tak 2000, 2500 frýček, ale frýček máme dost. Rovnou, jak už jsme zvyklí dělat, když udělám takhle nějaký videjko, tak vám rovnou ukážu i jak mám ten tak vybavený, ať se potom, kdyby vás to zajímalo, tak ať prostě to tu máte v tom videjku, takže takhle vybavení, snažím se boostit co nejvíc ten gun handling, obranný systém kvůli členům posádky, protože dostáváte pene do věže a samozřejmě optika, HPčka a takový ty klasické věci. Ammo setup, zásoby, vozím double žrádlo, protože se snažím ten tank jako fakt co nejvíc zlepšit. Spotřebáky. Ne, nemám orla. Nemám orla, mám jenom velitele. Vím, že tam ten komentář bude. Pokaždý, když jsem dělal video s nějakou americkou desítkou, nebo ani ne desítkou, s nějakým americkým tankem, který má možnost koupit orla, tak jste se mě ptali, jestli mám orla. Nemám orla. Takže tak. Dobrý, tohle to by bylo videjko s petnem. Takovej tank, který v této týmě, nevím. Ta linie je na něj reálně docela fajn. Do sedmičky jsou skvělý tanky, Pershing je v této metě totálně, ale totálně mrtvej. Ale devítkový petn je furt skvělý metko, i když je taky jakože trošku off meta, ale furt je to skvělý tank a je to podle mě jedna z těch linií, kde se vyplatí skončit na devítce, pokud vysloveně prostě nechcete všechny desítky ve hře. A pokud vám jde čistě fakt jenom o to mít tanky, který jsou dobrý, tak vůbec nemusíte vyjistit kredity nad kupováním desítky. Tak jo, já doufám, že se vám tady to videjko líbilo, pokud jo, tak rozhodně dejte like, pokud jste nový, tak určitě odebírejte, ať vám neuniknou žádný další videa. A nezapomeňte čeknout popis videa pro všechny potřebné odkazy, joiněte Discord, dejte follow na Instagram, čekněte TouchGear, kde už, nechci teda jako moc spoilovat, ale velmi brzo, opakuju, velmi brzo se na TouchGearu objeví další položky. Takže stay tuned, čekněte to a máte se na co těšit. Děkuju moc, mějte se a budu se na vás těšit někdy u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím se mějte, ahoj.